Takže, čto lidi? Je to sice první den na mém channelu, ale bude to vlog. Je to pitomý vlog, možná, že to bude pitomý, možná ne, nevím. Já natočím ve Skypeu na webce, nemám ani kameru, takže doufám, že to bude v pohodě, vidíte můj pokoj. Já tady zkusím trošku nastavit tu webku, nebudu tady moc ukazovat, mám pohled. No, takže to se znovu dáme. A nevím ani co mám dělat, to prostě jsem se rozhodl, že budu točit vlog s 5 FPS-kama, nejsou lagy moc, no tak jako dobré. No si nestěžuju, já mám album. A budu natočit video, Nejfejk natočil video o tom, že kdo na roku si dá 5 knih, tak já si tam chci dát víc. Teda ne 5, asi 8 nebo 9. A ano ty, ne v tomhle vlogu, nebo možná jo, tak počkejte, já se přinesu nějaký knihy. Tady mám nasráno, už si sem nějaký přinesu. Jsem to zkoušel za kamerou, akorát, že je to tak těžký, že to nenesu. Jo, je to těžký. Jo. Je to opravdu těžký. No tak já to udělám v jiném videu, takže teď to zapíchnu a nějaký květen mi volá. Čus.